Pán s vámi. Začátek svatého evangelia podle Jana. Na počátku bylo slovo, a to slovo bylo u Boha, a to slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze ně, a bez něho nepovstalo nic, co je. V něm byl život a ten život byl světlem lidí. To světlo svítí v temnotě a temnota ho nepohltila. Byl člověk poslaný od Boha, jmenoval se Jan. Přišel jako svědek, aby svědčil o tom světle, aby všichni uvěřili skrze něho. On sám nebyl tím světlem, měl jen svědčit o tom světle. Bylo světlo pravé, které osvěcuje každého člověka. To přicházelo na svět. Na světě bylo a svět povstal skrze ně, ale svět ho nepoznal. Do vlastního přišel, ale vlastního nepřijali. Avšak všem, kdo ho přijali, dal moc stát se božími dětmi. Těm, kdo věří v jeho jméno, kdo se zrodili ne z krve ani z vůle těla, ani z vůle muže, ale z Boha. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Viděli jsme jeho slávu, slávu, jakou má od Otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. Slyšeli jsme slovo Boží. Slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. To je jedna z nejznámějších vět Janova evangelia. Výraz slovo řecky logos překládá Erasmus Rotterdamský také jako řeč. Můžeme i přeložit třeba jako symfonii. Bůh promlouvá a ta slavnostní skladba jeho slov, jeho poselství zní v kráse stvoření, v dějinách spásy a zvláště pak rezonuje v Kristu a jeho výkupném díle. Jeho řeč, kterou tvoří slovo, jak už jsme řekli řecky logos, je to, co má vrátit rozvrácenému světu jeho původní řád, logiku. Svět, který pozbývá smyslu, má skrze Boha, který se v něm skrývá a těm pozorným odhaluje vrátit zase řád a smysl. Je důležité se nad tady tímto tématem zamýšlet, zvláště v dnešní době. Protože v posledních dnech jsme ve zpravodajství slyšeli mnoho špatných zpráv. Násilí jednotlivců i celých států se stalo smutnou součástí i toho našeho života. Papež František dokonce mluví o tom, že zažíváme třetí světovou válku. Svět je nemocný zlem a hříchem. A jeho stav se nelepší, ale musíme konstatovat, že
rok od roku se zhoršuje. Když ho pozorujeme, tak možná lékaři by řekli, tady nezabírá žádná léčba, tady už pomůže jedině zázrak. Zázrak, při kterém se božské slovo stane tělem, takovou jasnou součástí toho našeho života a světa. A ta boží řeč, píseň, stvoření se stane skutkem, to znamená naším každodenním dílem. My jsme ti, kdo mají pomoci uzdravit svět. Když to slovo přijmeme, učiníme ho součástí toho svého života, svého bytí a tu boží řeč, píseň začneme i my vyslovovat a zpívat svým každodenním životem, tím, co konáme a říkáme. K tomu je potřeba, abychom otevřeli své srdce Božímu hlasu, abychom přijali poselství víry, naděje a lásky a podle něho uspořádali každodenní život. Je to věc, o kterou se řada z nás snaží a někdy se nám to daří více, někdy méně. Proč je to tak náročné? Abychom mohli vnímat, přijímat Boha, který nás obklopuje, který nás má ve své náručí, akorát my si to nedokážeme uvědomit, tak je potřeba vzdát se sebe. A to je v přímém rozporu s mentalitou světa, který je zaměřený na prosazení lidského já. Denně slyšíme ve světě, ale i v tom svém nitru, hlas, který říká, já chci, já mám právo, já si zasloužím, já to musím mít. Jsou tu plány a cíle, kterých to já musí dosáhnout za každou cenu. I za cenu, že někdo bude kvůli tomu trpět. A svět je plný hněvu, když je něco jinak, než chtějí všechna ta lidská, sobecká já. A chtě nechtě, je to součástí i našich životů. I my máme svoje já, které se chce prosadit a uspokojit. A není lehké nad ním zvítězit a říct, ale je tu něco většího, něco krásnějšího, vzácnějšího. Je tu to božské ty, ke kterému mám zaměřit svoji pozornost a to mám hledat na úkor svého sobectví. To božské slovo, které promlouvá, zní, nás volá, abychom se vzdali své sebestřednosti a začali hledat stopy boží a nechali se jimi uchvátit, takže zapomeneme na to svoje já. Znáte to, když máte malé dítě, které dupe a křičí, to chci, já chci, to musím mít. A můžete na něho křičet, napomínat, nic nepomůže, ale pak mu ukážete něco jiného, co tu jeho pozornost strhne. A ono se na to upne a zapomene na to, co chtělo, zapomene na to svoje já. A jde za tím vzácnějším, krásnějším, co mu nabídnete.
A to je to Boží slovo, božské slovo, které zní kolem nás. Pokud se vzdáme té své sebestřednosti a začneme si všímat všeho, co od Boha dostáváme, to, jak nám Bůh promlouvá, začneme vnímat takové ty zázračné chvíle, kdy se jeho slovo stává realitou našeho světa a my ho smíme vnímat, slyšet, cítit v přírodě, v druhých lidech, v modlitbě, ve svátostech, v liturgii, tak to znamená, že jsme zvítězili. Že se ten náš život začíná ubírat tím správným směrem. Někdy lidé při pohledu na ten náš svět mají pocit, že ho Bůh dávno opustil a už tady zůstalo jenom to zlé. Ale to není pravda. Bůh nepřestal tady v tom našem světě promlouvat. A my máme přijmout Ježíše, který nás učí si toho všímat. On když měl ty své učedníky, tak je učil vnímat Boha jako milujícího otce a jeho učebnou to byla příroda, to byly hory, poušť, moře, kde ty učedníci s Ježíšem prožili veliké zázraky na přírodě. Tou učebnou to byly lidé a jejich osudy, kdy Ježíš jim ukazoval jednotlivé postavy, učil je milovat ty lidi takové, jací jsou, učil je odpouštět jim a uzdravovat je. A vrcholem potom toho jeho učení, tak to byl jeho osobní vztah s otcem a příklad jeho života, ve kterém se obětoval a vydal do krajnosti. Ti učedníci viděli, jak ten Ježíš chodí po těch horách, jak se celé noci modlí. Viděli jeho tvář prozářenou setkáním s otcem. A potom tu obrovskou lásku, se kterou plakal nad Jeruzalémem a vydal se za všechny ty trpící duše do krajnosti. Přijměme Krista za svého učitele, staňme se jeho učedníky, tak jako byli jeho apoštolové. Učme se spolu s ním vidět a slyšet Boha, který k nám promlouvá i v tom našem nemocném světě. Jak říkal ve svém pastýrském listě biskup Josef, to, že jsou kolem nás mraky, neznamená, že nad nimi nesvítí slunce. A tak nevěnujme pozornost jenom těm mrakům a hromům a bleskům, které zní ve světě, ale všímejme si těch paprsků, které skrz ty mraky procházejí až k nám, probíjejí si tu cestu, často pracně, aby nás povzbudili a aby nám ukázali směr a dali nám naději a odvahu a sílu proniknout přes ty temnoty, které tady někdy jsou. Kdo nalezne logos, Boží slovo, řeč, symfonii, která zní pořád v tom našem světě, tak nalezne lék pro sebe i pro celý svět. A kdo se nechá uchvátit tady tou Boží řečí, Boží přítomností, Božím poselstvím, tak se stane lékařem. Zapojí se do toho díla uzdravování a spásy. A může změnit hodně věcí k dobrému. Tak prosme při té dnešní mši svaté, Pane, pomoz mi, abych prohlédla, abych slyšela, vnímala tebe. Abych se nechala uchvátit tebou a to vlastně stačí.